Tak dneska tu mám hru Kabal na NES, kterou teda znám, ale na NESku jsem ji asi nehrál. Tak uvidíme, jaký to bude. Já to teda spouštím. Ještě si to tady uklidím. Zmizní, dobrý. Tak. Ještě bych mohl možná naladit obraz. Koukám, že je nějaký jinak velký. Dole je mezera. Kde to máme? Tady. No jo. Jak to, že je to jinak velký? To je nějak jako... Jsem myslel, že na NESu jsou všechny hry stejně velký. No a když už jsem v tom, tak si rovnou tady posunu kameru. No, tak. A můžu se do toho pustit. Nevím, jak je to se zvukem, protože nainstaloval jsem nový ovladače na grafiku a začíná mi blbnout zvuk. Taky dobrá věc. Třeba nemám ukazatel vůbec hlasitosti. Hele, ukazatel hlasitosti. Vy to sice nevidíte, ale... Vždycky, když měním hlasitost, tak vlevo nahoře je takový ten Windowsí ukazatel. Ten jsem tam doteď neměl, teď už tam zase je. A nevím, co to znamená. A nastavení zvuku mi taky nešlo otevřít. Což mi asi nejde dál teda. Tak uvidíme. No, ve hře je něco slyšet. Já taky něco slyším trošku, takže můžu jít na to. Takže já jsem tady dole a kosím všechny nahoře. No. Už jak to takhle... Sakra. Jsou tady nějaký problémy. Vidím, že to nebude úplně jednoduchý, ale hlavně ten zaměřovač se hrozně rozjíždí pomalu. Ježiš, to má setrvačnost strašnou, to je hrozný. Co to zase vymýšleli? Můžu tady jako trmelce? Můžu, druhým tlačítkem. Druhým tlačítkem běhám a když dám šikmo dolů, tak rovnou hodím kotrmelec. No ale to mě teďka nezajímá, já jdu tady zničit... Počkat, ale granáty bych taky ještě měl házet něčím. No, to bude horší. Čím? Start je pauza. Aha, obě tlačítka najednou. Jo, tak už to mám hotový. Já tady musím vždycky postřílet dostatek nepřátel, aby ten ukazatel dole se vyprázdnil nebo naplnil, nebo co se s ním dělá. Ježiš, mám ty tlačítka v obráceně. Střílím levým a kotrmelím se pravým. Ono mi to zmizelo, ta zbraň? Je. Tak to už jsem viděl, že nezvládnu. Jako to běhání je dobrý, to ty ostatní hry neměly. Au. Ale moc mi to asi nepomůže. Já zničím tady ty budovy, to mě baví nejvíc. Něco jsem z toho dostal, tady granátek, ano, svému. Asi radši přeběhnu sem a tady pokosím tyhle baráky. To jsou asi jenom prachy, to ta hvězda a sakra. No tak úplně jednoduchý to nebude, já jsem čekal teda, že když to bude na této méně výkonné platformě, že to může být i třeba jednodušší. Ale to se teda nepotvrzuje zatím. I když jako na druhou stranu oni střílejí tak dost často úplně jinám, než kde jsem. Což je zase dobrý. Takže stačí se to asi jenom naučit. No. Tamhle ještě nahoře bývaly nějaký dveře, ne? Nebo to bylo v jiném levelu? To bylo v jiném. No a když to vždycky takhle dohraju, tak potom všechno už co šlo a mohlo být zničený, to se zničí. Takže pak člověk vidí příště, do čeho může střílet, když tak. Tady ta věž jde zničit, to je jasný. No to nešlo proběhnout přece. Jo, tady jsou ty dveře, který, nebo vrata, který jdou rozmlátit. Co bych tam udělal? Granát. Já jsem moc vysoký. Já jsem mrtvý hlavně. No, tamhle ten házeč granátu, jak tam vždycky motá tou rukou s granátem. Ten je sice srandovní, ale jsem se moc daleko nedostal. Teda, no, tak zatím to objevuju, no. Dobře, jenže mám přehozený ty tlačítka zase, sakra. To bych chtělo si je přehodit. Já se podívám, jak se to tady nastavuje, protože option, nějaký tady inputy. Tohle okno už vidět není. Tady vidíme standard, kontroler.
Dáme nastavení. Jo, tak tady si to zase přehodím, protože už jsem někdy přehazoval. Takže tady mám C, tak tam dám X. A tady jsem měl X, tak tam dám C. Tím je vyřešeno, ne? Uvidíme. No, asi jo. A to rozjíždění toho zaměřovače, to je strašný. A pořádný kulomet. Tak už dopředu vím, co je tady na týře nejhorší. To je to rozjíždění tím zaměřovačem. Teď jsem třeba celou dobu, co ten zaměřovač byl vlevo, úplně u kraje obrazu, tak celou dobu jsem držel doprava. On tam půl hodiny čekal, až teprve potom se rozhodl rozjet. Já bych asi neměl ničit, ono vypadá, že oni přesto taky nemůžou střílet. Ježíš, takovou mezírkou mě trefil. Což je asi taky novinka, protože ve všech ostatních verzích, co si pamatuju, tak oni mohli střílet přes co chtěli. A tam vpravo nahoře byla nějaká věc, já jsem ji chtěl zničit, ale tak jsem usoudil, že asi nepůjde. Místo toho jsem zničil tu barikádu, kterou jsem jim pomohl. Jo, takže já to nechci vlastně asi ničit, ono mi to pomáhá tady v té hře. To jako mi řekli, že nemám ničit věci. Já chci ničit věci. Ale ne, no jo, ale on to zničil. Tak to je novinka. No ale to není dobrý. No vlastně pro mě to dobrý je, ale... Já jsem si tady chtěl vesele ničit a teďka nemůžu. Tím jim pomáhám. To zkusím bez ničení teda. Ježíš, to rozjíždění, to je hrozný. To je zajímavý. Aspoň si to teda nepamatuju, že by někdy blokovali nepřátelský střely tyhle ty objekty, co tam jsou a já je můžu ničit. Tu věž jsem mohl teda zničit, ta mi nijak nepomůže. Koukám, že tady mi nepomůže asi už vůbec nic, protože teďka už je po mně. Je to nějaký extra těžký. Tenhle ten motač šedivej, no kam mám se schovat asi? Kotrmelec? No, to bych taky mohl dělat. No, hodíme tady něco, nějaký granát. Já jsem chtěl jenom jeden, ne 10. Tenhle bude kropit, ano. No, tohle mě zabije, nezabilo, zázrak. Já tady stíhám jenom utíkat, sotva. A ještě abych něco ničil. Hele, mě taky nezabilo. Teď jsem ničil opravdu velký barák, ani jsem si nestihl vzít tu odměnu. Ne. Já už myslel, že mě to dostalo. Ne, teď mě to dostalo, jasně. No zase jsem tady skončil. Neměl tady být už boss, že je to tak těžký. Asi těžko. Tohle je teprve třetí level a tam to byl. Teď se podíváme. První, druhý, třetí. Pak je ještě čtvrtý a pak je teprv boss, myslím. No, teda nevím. Nevím. Co tady s tím mám dělat. Nebudu si brát ty věci, protože akorát riskuju potom život. Stejně to potom nikam neházím a když si vzpomenu... Já se netrfím ani do toho tanku. Když si vzpomenu, že chci hodit granát, tak pak o hodinu se o to snažím a akorát kvůli tomu umřu. On teďka trefil tu moji bariéru. A ona se nezničila, že má si víc životnosti, jenže ještě si vzpomínám, že v jiných verzích šli se střelovat jejich střely, jenže to by taky museli letět nějakou normální rychlostí, jako a ne reálnou, jo. Proč zkoušet nebudu, jestli to jde zničit, au. Hele, možná když se zrovna kotrmelím, tak jsem nesmrtelný. To teď vypadalo, že by mě to mělo trefit ty tři střely, co tam byly úplně dole. A nic mi to neudělalo, protože jsem se... Kutálel. 4 životy. No. Takže dobře, takže zase nic nebudu ničit, jenom nepřátele. To on vyleze a okamžitě ani se nerozhlídne, neví kde jsem a hned pálí po mně. No, ty auta jsou tvrdý. A kdyby to mělo normální zaměřování, tak jsem tady toho nepřítele už dávno sejmul. Ukázal to ještě na polovině. Vylezeš, sejmu tě, mám si to brát. Jsem to vždycky chtěl, ale nevím, jestli opět. Vzal jsem si to. Mám pořád stejný. Mě to asi zmizlo těsně před nosem, ne? To strašně rychle mizí.
Ty auta asi ničit nebudou, oni tam nic nedělají, když to nejsou tanci. Tanky. A jako já tam pak ztrácím čas na nich. No a teďka můj osudný level. Tak pojďte. Já jsem to tak nemyslel, já jsem to myslel jenom tak obrazně. Oni to vzali doslova. Tak asi nesmrtelný nejsem, když se kotrmelím. Tenhle ten šedivej. Jako ze začátku byl srandovní, ale teďka. Já nemám gráty nebo co, proč to nejází? Jich mám 13. Tak granáty nechci házet. Jsou sice dobrý, ale složitě se hážou. Budu nejvíc utíkat. Tady předtím asi neuteču. Já se nesmím asi z toho kotrmelce dostat, vzpamatovat zrovna, když tam je střela. Ale jinak, když tam je střela a já přesto přejedu tím kotrmelcem, tak mi to nevadí. Řekl bych, že tak to bude. Au. No, teď jsem se zachránil tím. No, já se to nakonec ještě naučím. Jsem omylem hodil granáty, jsem ani nechtěl. Ne, má moc vysokou hlavu. To už je zase po mně, jo. Se můžu připojit. Nebo co to je? Jak to, že teďka se můžu připojit? Předtím taky. Jsem si toho nevšiml. Nechci se připojovat. Já na to mám dostat se k prvnímu bossovi. Teď už jsem se naučil pár věcí, že nebudu házet granáty a budu hodně házet kotrmelce. A až když tam bude klid, tak přestanu s kotrmelcema a začnu střílet. To je taktika, kterou jsem vymyslel na tenhle ten třetí level. Tak tady si vlezu do rohu a můžu všechno tady kosit. Malinký človíček, tak tamhle za chvíli vypadne zbraň, ani si ji nebudu brát. A ty lidi to je jedno. Sám bych teda mohl hodit nějaký granát. No to ne, no ty granáty se hážou nějak blbě. Musím prostě obě tlačítka zmáčknout najednou. Ale nestačí to, že bych držel střílení a k tomu zmáčknul to druhý tlačítko. To nestačí, to nehodí granát. Musím všechno pustit a nově zmáčknout obě tlačítka najednou. Pak to teprve ten granát hodí. Tady bych měl zabít jenom tohodle, co mě teďka právě zabil. Budu tady a on sem vždycky vleze a začne mě zabíjet tady odsaď, tak. A když tady budu takhle stát, tak mě nic jiného nezabije. Zajímavý. Tak taktiku na první level, na který ji nepotřebuji, i když jsem umřel, jsem našel. Dobře, takže jestli je tady takhle taktika, tak by mohla být taktika ještě na ostatní levely. Což teda nevím úplně, jestli bude pravda. Tak kdo bude... Tady zkusím střílet sem. Ježíš, já jsem rozbil barák. To jsem úplně nechtěl. Tady ty, co chodí zleva, a nebo teďka šel zprava, jo. Tak tady je budu takhle kosit. Oni neumějí střelit moc šikmou střelu, to je dobře. Sakra, teď mi proběh. Ale už je daleko, už mě nemůže trefit. Já využívám nedokonalosti té hry. Ale dokonce jsem dostal pořádný kulomet. Na ostatních platformách, jako na Amize nebo na hracích automatech, se tím kulometem krájely dobře ty budovy. Tady ho vůbec na to nevyužiju, ani nevím, jestli by mi to pomohlo. Hlavně já nechci, aby zničili tamhle tu fialovou věc, protože tam by na mě ho tamtud už dostřelili. A tohle je dost srabácká a pomalá taktika teda. Ale zřejmě funkční. Zatím žiju. Tak uvidíme. Zkusím takovouhle srabáckou. Ona mi teďka v tom dalším levelu dojde. No. Už to nepůjde. Si myslím. To tady takhle projedu, nebudu tady čekat přece 300 let. Mě možná netrfí ani tak, že jo. Tak všechno vybouchlo a teďka uvidíme, pravda se ukáže. Zkusím zase doleva a tam se někam zašít.
tak jsem zašitej. No, takže tamhle mě zabijí. Tady mě zabijí všechno, už mě to zabilo. A takhle by to nešlo. No jenže tam hážou ty granáty, tady už to nejde. No, jdou po mně. Tady musím prostě takhle. Utálet se. Teď jsem si to snad sestřelil sám. Počkat, já se můžu kutálit a ještě tam hodit jo, nějaký salta, to když dám šikmo nahoru. A to je úplně to samý, ne? Akorát, že to vypadá jinak. No a takhle tady mám blbnout, úplně chaoticky. Co mě zase zabilo? Jsem ani nic neviděl. No zase. Teď to letí kousek od mýho ucha, to mě nemůže přece zabíjet. No, mám poslední život, nevím jestli ještě jeden, nebo jako, to už je konec. Prokotrmelím. Budu na něco střílet. Jak to, že jsem to teďka neprokotrmelil? Sakra. No, já se tam fakt nedostanu snad. To ne, teda znova. No, takže na první dva levely, který dokážu dodělat úplně normálně, jsem našel taktiku a tady na ten, ve kterým končím, ta taktika zrovna není nalezená aspoň. Protože tam vylezou vždycky, počkat, oni vždycky vylezou vzadu z těch vrat a hodí na mě granáty. Co kdybych ty vrata zničil hned na začátku? A třeba potom už z toho nelezou, aha, uvidíme, to zničím. Každopádně tady nebudu šaškovat takhle trapně. No, možná se můžu skovat sem, že jo? Když mě tady ohrožuje jenom tenhle jeden. Ale mezi tím si tady můžu zničit všechno. Nebudu si brát žádný body. Byl bych potom moc dobrý. Moc velký skóre. Tak, pojď. Nevím, kde se to tady vzalo, jak si to vemu. Tank to schytal. Tady něco taky odbouchnu vzadu, že jo? No, ten už mě to tady rozstřelil, ale to by mě ještě mělo furt chránit. Tenhle barák teda taky zničím. No moc... Au, už jsem to viděl. Moc to ty baráky teda nekrájí, ta nová zbraň. Jsem si sám rozstřelil tu bariéru. Jak to, že tady jdou všichni po mně? Já jsem myslel, že tady budu taky v bezpečí. Tak to jdu radši zpátky sem, když už tady po mně střílej. Tři životy, no, je to čím dál horší. Takhle by to nešlo. Co to tam je vlevo nahoře za kas? Mě tam rozčiluje. No, tak vy byste teďka čekali, že já tady budu takhle zalezlý, to víš, jo. Tady už jsem ale zkoušel být zalezlý, to radši budu tady. Tady všechno zničím aspoň. Tak, to taky. Protože já se jich nebojím, strom zničit nejde. Tohle by možná mohlo jít, ty schody. No. Tady to taky vypadá zničitelně, už to tam není. Ale by zatím stačilo, ne? Všechno na téhle straně už jsem rozsekal, se mi zdá. Ještě polovina mi chybí z toho ukazatele. Zničím to auto, to nestihnu. To by mi možná přidalo víc. Ano, je pořádná zbraň, to už nestíhám. I kdybych se pro to rozhodl, tuhle ale stíhám. Tak ještě tady to tady rozsekám. A pak rychle zpátky. Zpátky! Teďka tímhle bych ho mohl zničit. No to vůbec není účinný. No, od toho tam ještě byla nějaká věcička, co vybouchla, co jsem mohl rozsekat. Možná bych potom dostal nějaký bonus, kdybych tady zničil úplně všechno, ale pochybuju. To už jsem tady. Sakra. Ne, kde mám zaměřovat, co jsem to chtěl tady, to jsem chtěl takhle zničit. A utíct. Budu házet teďka ty bomby furt. Nebudou. Ha, ha, ha. Což ale neznamená, že mě nezabijou. Tady mi nejvíc vadí to házení granátu, že musím pustit to tlačítko a pak teprve zmáčknout obě znova. A to bylo běhání, já jsem chtěl skákat. Takhle. Ježišmarja, takový sypač. Musím mají nechat na zimu. Mě. Ani to neskouším. Teď, když je tady klid, tak přiletí tamhle ten mamlas s vrtulníkem. No, už jsem byl v půlce, ale už teprv. No. No, ale aspoň jsem zničil ty vrata, no, tak to jsem zjistil. To já to snad nedám.
To musím dát přece. Pak se budu furt připojovat. Nevím, kolikrát mi to teda dovolí. Buď nekonečněkrát, nebo konečněkrát. Zase jsou kazy nahoře všude. Samý kazy. Samý sádlo. Já tady půjdu doprava. Nebudu tentokrát umírat. Ani ten jeden život, jak mám tradičně ve zvyku. Nic nebude. Takže mám tady takhle čekat trapně. To je trapně. To dělat nebudu. Takže já je vždycky zabiju, pak si tady něco pokosím. Ne, on mi proběhne, samozřejmě zabije mě a bude klid. Bude všechno tak, jak má být. Dokonce jsem zabil i toho tanka, nebo co to bylo. No tak to už. To se nedá naplánovat, prostě ten zaměřovač, jak je takový rozjížděcí, nerozjížděcí. On je po každý rozjížděcí úplně jinak. Mám 5 životů, takže to je úspěch. Tohle úplně v pohodě. Tady mě asi nezabijou, ani kdybych tady nic nedělal, tady v tom místě. Takže asi tady jdu nabírat body. Třeba za to dostanu život. Což se asi teda nestane. Zničím schody. Zničím tady tu desku. Co bych ještě mohl zničit? Támhle tu hromadu. Tak. A tady jsem teda úplně jako v bezpečí, nebo to jenom kecaj, chtějí, abych si to myslel. Takže teď jsem zničil úplně všechno a vypadá, že tady jsem opravdu v bezpečí. Tady se mi nic nemůže stát. To je zajímavý teda, trošku divný. Tady je nějaký hnědo. To hnědo asi nepůjde zničit. No. Tamhle zbraň úplně k ničemu. No, takže to je jednoduchý. Tyhle dva levely úplně v pohodě. Tady mě nemůžu ani zabít, když nechci. Tady hodím granáty, no a pak to bude horší. Tak. Já se tady bojím, že ani nemířím. Teď jsem omylem zničil barák, to jsem vůbec nechtěl. Jasně. Jasně, no a teď jsem běžel místo, abych se kotrmelil. Tenhle barák nechci zničit, ten mě chrání. Pokud po mně nejde vrtulník, počkat, když po mně nejde vrtulník. Jsem sestřel granát nad hlavou. Co to? Už jsem myslel, že mě to sejme. Teď po mně půjde vrtulník. Jo, mohl jsem zkusit. Au, takhle trapně. Ale tohle je možná strategie, tady být bezpečí. Už tady nebudu v bezpečí, jen co jsem přišel na strategii, tak jsem si ji zničil. Pryč. Pryč. Vždycky, když tam letí ta roura, což je asi granát, tak musím jít pryč. Já to nedám zase, hele, nosítka. To je to, o čem jsem mluvil kdysi dávno, někdy. Že z toho lítali granáty, ale to se tady vůbec nedá trefit. Prachy. Nemůžete nikdy střílet po někom. Oni střílejí po někom jiným, no, jako tak úplně trapně. No, takže jim to nemůžu vyčítat. Já jsem to dal, hele. Takže tady je bezpečné místo napravo. Docela, pokud nepřiletí vrtulník. On by taky šel se střelit, ale s tímhletím ovládáním nevím. No a teď bude další level a pak bude boss teprv. No. Tak uvidíme, jestli tady taky bezpečno. Se vrtulník ne. Tank. Letadlo. Nechte mě. Tak tady není bezpečno, musím jít na druhou stranu. Jdu na druhou stranu, tady to vyzkouším. Tyhle ty bomby normálně jdou se střelit, nevím jestli i v téhle verzi. O, já jsem ho dostal. Ty bomby od těch letadel. Tady padej sice nějak extra rychle. Zničil jsem něco za tankem, vůbec nevím co. Ani jsem tam nemířil. Sakra, on už vystřelil a zničil mi to tady, sakra, teď už jsem v nebezpečí. Jo, vypadá, že ty bomby od těch letadel mi nespadnou na hlavu. Ale spadne mi na hlavu tohle. Já
A tak to je zase na druhou stranu dobrý, že jsou tady takový místa, kde je relativně bezpečnějc. Já nemám granáty, ale už jsem to dokončil. A teď tady bude boss. A toho bez granátů ale přece nemůžu dát. Ajajajajaj! To se taky dalo sestřelovat, tady v té verzi asi ne. Zkoušíme. Dá se to. Já uteču. Tak díky tomu, že tady mám to běhání a to docela nesmrtelný kotoulení, tak to vypadá, že by to i mohlo jít. To zkusím takhle prorolovat. Jenže když nemám ty granáty, tak tady budu půl hodiny asi. Tak mám jednou můžu umřít, no. Trefuji ho vůbec. Asi jo, já jsem tu dál. A poprvý bose, dobrý. No a teď bude další sada na konci ponorka. Tak tady půjdu doleva samozřejmě. Potápěči. Potápěči v jezírku. Já nemám furt granáty, takže nemůžu zabít ani tamhle toho vrtulníka. Takže já půjdu teďka sem. Na druhou stranu a tady uvidíme, jak to tady půjde. Letí na mě granát, to není dobrý znamení. To většinou nedopadá dobře. Hej. A tady bylo třeba vidět, že on se objevil nade mnou a střelil úplně někam do háje. Což je dobře teda, protože kdyby střelil na mě, tak je po mně a nestínu ani zareagovat. Takže to je zase na druhou stranu dobrý, že oni jsou takový blbí. Těsně mi to oholilo podrážky. Co kdybych jim tady uklidil v tom rybníku, tady mají takový bordel, jim to tady trošku uklidím, ne, oni chtějí uklidit mě. Odsaď pryč. Co by tady ještě šlo zničit, ježišmarja, já nemůžu, nestíhám. Ty, no, dobrý. Tady nenatahuj. Já se vždycky leknu, ještě že střílí mimo. Už tady asi nic zničit nejde, no. Tak já budu jenom zabíjet. Jo, tamhle dole byl nějaký. Hřovitá větev. Aha, takže já zase budu tady vlevo. Zkoušíme. Jasně, granáta. Jak to, sakra. Už jsem se tak radoval, že jsem to přežil. Jsem se měl radši vrátit. On hodí ten granát tak vysoko, že už ho ani nevidím. Pak se tam zhmotní nade mnou. Jak to? To bych měl všechno přežívat. Tak tady to není bezpečný nikde. Doproč nic, no tak. No on normálně tam přišel a střelil na mě. Ne mimo. Co to je? Jsem nečekal od téhle hry. Takže já se budu připojovat teďka. Nevím, kolikrát mi to dovolí teda. No a zase ten vzdušný granát. Střelí do nebe, ale po půl hodině spadne, no, tak tady střelí rovnou do mě, ne, tak tam je to nebezpečný. Já půjdu doprostřed. To jsem ještě neskoušel být v prostředku a dělal jsem dobře, takže budu tady vlevo. Už točil. Jednu bombu hodil jenom, jo. Ten bombardér, co to mělo znamenat? Došli nebo co? Tady něco vyleze, já to vím. Motač. No konečně. Ještě tamhle větve se mohl zničit. Tam je nějaká šikmá věž, která ještě není šikmá, ale já ji udělám zbouranou věž. Tak se mi to líbí. Jo, kdyby to bylo na myš, což nemůže být na myš, jo, když je to na NES, ale možná na světelnou pistoli by to mohlo být. Tak by šly ty granáty aspoň sestřelovat, ale takhle. S tím ovládáním to teda moc nejde. No. Zase tam něco, já jsem viděl, že to letí nahoru, ale to je furt lepší, než když to letí přímo na mě. Když to letí nahoru, tak vím, že musím zdrhat po půl hodině, že to tam někdy dopadne potom. Tenhle barák by mohl jít zničit, ne? Takový hezký, tak se mi to líbí. A tohle se mi tady taky nelíbí, ale to asi nejde, no. To je škoda. Tam vůbec nepasuje ta grafika, abych to zničil. Kam si tady jedeš? Co si tady myslíš? Umři? No, konečně. Nějaký velký tank. Asi použiju granáty. Všechno lehlo. Úplně hodil granátu mimo z toho, jak se vyděsil.
To je všechno? Aha. Dobrý. Takže další. Mám ještě 4 životy, jak se mi to daří. Akorát, že jsem se musel připojit. Potápěči. Granát. Vzdušný granát. Jasně, já jsem ho přechválil toho potápěče, že vždycky střílí mimo a on teďka už se to naučil a střílí o mě. Není dobrý, za toho chválit nebudu. Co se tady vystavuje tamhle ten... No, tam hodím 50 granátů. Vzdušný granát, já ho viděl. Odpálím barák a to auto, na který jsem mířil, to nic, to tam klidně žije dál. Odjelo si. Tady nemůžu bejt, tady je to nebezpečný. Tady je to rozhodně bezpečnější. Už je tam zase to auto. Jeden granát stačil na auto a jedna kulka stačila na mě. Já tady nechci bejt. Puste mě pryč. Vzdušný granát. Tady rozhodně nechci bejt. Tady další granáty. Tamhle je dole nějaký divný kámen, já ho zničím. Asi ne. Už tady nic ničit nebudu. Já chci do dalšího, chci vidět, co tady všechno vybouchne, co jsem tady ještě mohl zničit. Podle mě nic. Ježiši, oni byli těsně nade mnou a stříleli úplně do mimo. Někdy jsou tak hodný, že střílejí úplně mimo. A něco tam bouchlo, ale nevidím co. Nějaký zábradlí, ale to tam furt je, tak muselo být něco na tom zábradlí. Ježišmarja, boss! Ne, ještě 3 granáty jsem mohl chodit. To je animace cukatá, to je teda... To mohli udělat líp. Hej, můžu se střelovat střely. Což je sice dobrý, ale oni lítají tak rychle, že... Nestíhám zaměřovat, že je to spíš omyl. Ještě něco trefím. Mám ty střílny zničit, nebo prostě jenom do toho takhle pořád střílet a ono to pak bouchne, au. No jo, já jsem bouchnul. Už stačil jenom 3 čárky, až se připojím. A mám granáty? Já myslel, že do začátku mi něco dají. Ona ani nevybouchla, jenom se potopila, co to mělo být. Zklamání. Jo, takže teďka budou loděnice, tamhle ten jeřáb nakládající, který jde zničit. Tak jdem na to. Ani nevím, jestli jsem to někdy dohrál. Ale na konci je takovýhle nějaký dlouhý auto nákladní. Jo, tak tady jsem rozhodně, asi jsem to dohrál někde, jsem se připojoval určitě, protože tohle auto si pamatuju, z toho střílí nějaký bomby. Tak zase doleva, zkusím přežít vlevo. Abych zase neměl ničit ten barák. No, základní zbraní a on spadne okamžitě. A když si vemu pořádnou zbraň, tak podle mě to nemá vůbec žádný jiný vliv. Je, já už jsem se viděl mrtvej normálně. Ono mě to nezabíjí. Takže tady jsem zase v bezpečí, jo, mi chcete říct. I když tady to vypadá, že mě úplně trf. Jak to, že mě to nezabilo, teď to letělo ale do mě, opravdu. No, tak už jsem se dočkal. Tak já jdu pryč. Tadle bedna jde zničit, to je jasně vidět. Asi o to říká. Zbírat to nebudu. A tohle? Tak jde. Jau. No tak člověk si tamhle míří na nějaký jeřáby a oni ho zabijou. Že ani nemá radost z toho, že něco zničil. Já jsem se jenom modlil teď už. Už jsem ani neutíkal. Jsem viděl, že to na mě letí. No, bezpečnější to bylo nalevo. Pryč odsaď. To pořád nejsem ještě u toho velkého jeřábu. Ale možná ho můžu zničit takhle z dálky. Asi ne, to by tam potom už nebyl. Tenhle barák půjde dolů. Jasně vidím zničitelný bedny. Hele, to jsem nečekal, že to půjde dolů všechno, tohleto. Jsem myslel, že tohle půjde dolů. Ta druhá bedna ne, no proto. A co tamhle ta letadlová loď? Už je po ní. To jsem nevěděl. Se zdá, že mám nějaký účinný kulomet. Protože tam vyjelo auto, já jsem ho nedostal minule. Nebo v prvním, nebo v druhém, nebo v jakém levelu. Do něj střílím hodiny.
A ono nic. Tady určitě půjde ještě něco zničit, ne? Já tam hodím granát. No, asi nepůjde. Tamhle ten jeřáb nepůjde, protože k tomu se teďka dostanu. Já jdu jako blíž. No já jsem tady rozsekal úplně všechno, co šlo. Kromě teda těch barikád přede mnou. Teď půjde zničit. Takže já jdu hned doprava. Hodím tam granát, ať se tady s tím nepářu. Tak se mi to líbí. Jsem taky hodil. Nehodím granát, já už žádný nemám. Aha, sakra. Tak tady mě někdo hned oddělá, jdu radši kousek dál. On tam nebude umět střílet teďka na mě. Asi uměl, takže já půjdu sem. Zničil jsem si to vlastně sám, no. Já jim pomáhám, aby to neměli tak těžký se mnou. Granáty nemám zrovna, když je jednou za 300 let chci hodit, tak je nemám. A tamhle je ještě ten. Jak to, že nechte mě? Já taky někdy musím chvíli stát, abych mohl střílet, ne? Nemůžu tady furt jenom běhat. Hlavně tohle to chci zničit. No, spokojený, ještě tamhle tu věž bych mohl dát, to je podobná jako v tom jednom třetím levelu nebo v jakým tak. Jsme si ušetřili grafiku. No, stejně mě kuchli. Takže se připoju a kosím je tady zase nějaký vzdušný granát. Jsem si vzal dokonce i jinou zbraň. No teď jsem chtěl sestřelit ten granát ve vzduchu, ale co pak se to dá tímhletím zaměřovačem, který má setrvačnost, tak já nevím co. A bude tady rovnou boss? Je to tady nějaký vyčištěný? Že tak dlouho blikám, jak už bych byl 10x po smrti. Dáreček jsem mu tam poslal. Tak a je tady boss. Není. Tak teď bude level, kde bude boss. Hlel. Zase nějaká loď. Ježíš, já už hru, já jsem čekal, že to bude čekat, až to odmáčknu. A ono to nečekalo. Tady není bezpečno, to už vidím, musím pryč. Zkusím to tady. Tady taky není bezpečno, ono už asi nebude bezpečno nikde. Já chci zničit tu loď. Asi nepůjde, co? Udělal jsem do ní díru. Já žiju, já jsem myslel, že jsem umřel. Nechte mě. Jau, nenechali mě. Ty dělíčka nahoře bych chtěl sejmout, hodím tam granát, uvidím. Ne, to už asi nepůjde, to mě chce jenom nalákat, abych se tady nebránil, respektive abych neutíkal. Ale to vůbec nemusí, protože tamhle ještě bedna, tu si zničím. Já nemám granát, chci zase házet, co nemám. Jau, to nemá smysl vůbec se něco dělat. Game over, už se ani nepřipojím. No, tak to je asi všechno, protože tohle je peklo. Samozřejmě asi to půjde hrát a možná dohrát. Aspoň s tím připojováním. Já nevím teda, kolik je tam světů, nebo těch sad, těch levelů. Ale nejhorší na tom je, že ty nepřátelské střely jsou hrozně rychlý. Vůbec člověk, kor tady v tom posledním, nebo v tom levelu, co jsem byl daleko, tak člověk nemá vůbec šanci nějak na to zareagovat. Na začátku zase je úplný opak, jo. Nejdřív mě překvapilo, že ty nepřátelé střílejí, já jsem pod ním, on přijde nade mě. Čekal bych, že vystřelí na mě. Ale on střelí úplně šejdrem někam úplně mimo, takže mě netrefí. Tak jsem si říkal, aha, taková nedokonalost, možná naschvál, abych tady neumíral, aby to nebylo tak strašně těžký. No a teď to napravili teda. Oni pořád střílejí tak nějak divně včelijak, ale tady jich střílelo strašně hrozně moc. Možná, kdybych nezničil ty všechny věci, tak by to bylo lehčí, to asi jo. Takže to by se ještě dalo zkusit. Možná to zkusím ještě jednou. A to zkusím ještě jednou, že jak dlouho hraju. 40 minut, no. Si zaslouží víc. Sice tato verze asi moc ne, no. Jako na druhou stranu můžu tady dělat kotrmelce, můžu, nevím, jaký je rozdíl mezi tím kotrmelcem a skákáním. Takže ještě to zkusím. A, takže já půjdu sem.
budu zabíjet tady, tak mě nic nemůže ohrozit. To je, myslím, že rozdíl mezi všema ostatníma hrama, nebo verzema této hry. Protože ty ostatní mě samozřejmě buď na mě hodí granát, anebo mě sestřelí i z druhé strany, že to prostě míří na mě. Ale když někdo vystřelí, tak střelí někam, kde nikdo není. A nebo nedokážou tolik zatočit tu zbraň na mě. Kdybych si stihnul všimnout, že mi to za to... Ale on jde zničit i ten keř, jo. Jsem myslel, že normálně střílením nejde. Se jenom klepe. Že by mi to za nějaký skore dalo život, tak bych mohl zkoušet zničit a sbírat ty body hlavně. Udělal granát ani jsem nechtěl. Střílel jsem úplně mimo baráku a ono to sestřelilo, no a tak ne, tady to nevadí ještě. No a tady je třeba zase takový místo, kde vůbec nemusím nic dělat a oni mě netrefí. Takový zvláštní. Ne, že bych si stěžoval, ale je to zvláštní. Takže já můžu klidně odsaď začít ničit ten barák tady. A vím, že mě tam nic nezabije. No jenže tohle to skončí s tímhletím levelem. Ještě tady zkusím zničit tyhle věci dole, protože tím pádem bych měl mít zničený už úplně všechno, co tady jde. A tohle to nejde. Ale jakmile dohraju ten level, tak ono to taky vybouchne, to je divný. No, nebo zmizí. No, žádných 100 milionů jsem nedostal za to, že jsem tady všechno zničil. Takže tady jako první věc musím zničit tyhle ty vrata. Nevím, proč nebouchli hned na poprvý, no tak ztratil jsem aspoň život, to taky není k zahození. Tady netoč. Aha, tohle už mě zabije. No a tady už začíná problém, který ještě dokončím, umocním tím, že tady zničím ty baráky a tím pádem je na sebe ty vojáky pošlu ještě o to víc. Co bojím zabít, protože bych zničil ten barák. Jinak tady vím, že na mě nic nedošáhne. Jenom ten vrtulník, tenhle ten granátník. Tak vystřel si vrtulníku, ale ne do mě. Tak dobře, poslechnul si. Tak se mi to líbí. Tohle bych teda už mohl zničit, jo, tam odsaď. Jak to, že mě trefil? Takový podvody, tady se musí dodržovat určitý věci. A ne, že si budete střílet, jak chcete. Tady ještě něco nezničeného, tak. No, věž jsem nestihl zničit a ten barák asi taky ne. Ten už se odbouchl, až když jsem to dodělal, jako. Já nemám ksicht. On tam koukal takhle bokem a neměl ksicht. Ale bylo jednoduchý. Aspoň mi to tak přišlo teda. No, ať už je zbytečný to zabíjet, když už to bouchlo. Teda, když už to vystřelilo. No, tady když nechci dát pozor na ty bomby, co tam hází ten vrtulník nebo to letadlo. Tak musím být prostě mimo ten dosah. Ježiši, kolikrát chceš střílet, sakra? To tam sypal. Jdu radši zpátky. Jau, už jsem se bál. Nebudu chodit daleko s tím zaměřovačem. No a zase musím tady něco řešit, protože přijde vrtulník a vyžene mě. Nejde tohle zničit ještě? Má věcička hezká jde? No, tak to jsem už nestihl, asi jsem udělal krok. No zase, já jsem bez ksichtej. No, a nemám oči vůbec, hubu, nic. Ježíš, boss. Už jim nevyšly pixely, nebo co? To není dobrý.
jestli mám granáty, něco jsem tam hodil, aniž bych chtěl, to se mi teda zdálo, že jsem to hodil nějak divně, nějak jedním tlačítkem, což... Aha, já to můžu házet jedním tlačítkem, já se... Ježiši. Ono se to hází úplně jinak, než jsem si myslel. Ono se to hází dvojitým zmáčknutím prvního tlačítka. A proč se to teda hodí, když zmáčknu v obě najednou? Divný. A nevím, proč jsem ty granáty měl bílý teda. Tak, tohle šlo zničit. Takže půjde zničit i tohle, i tohle. Vrtulník to tady pokropil všechno. Já myslel, že tady ještě ten hodnej potápěč, ten zlej byl až příště. Tenhle mě přece netrefoval. Já nevím. Jdu pryč radši. Tady doprostřed, tady mě trefí všichni. Tohle bych mohl ještě zničit, tak. Jsem tam ničil nějaký klacky a vůbec jsem nedal pozor, ale mě to stálo život. No. Dobře. Připojím se. Což já jsem se teprve teď poprvé připojil. Je to možný? Myslím, že není. Jsem se nebál toho granátu, já jsem čekal, že ho sestřelím. Ale když už se dlouho nebojím, tak se začínám bát. Jdu pryč. Vycházelo mi to až moc dlouho. Já mám granáty. Jak to, že mám jim teďka zelený granáty a předtím jsem měl bílý. Jako protože tam byl bílý nepřítel, tak to je blbost. Já už tady nechci bejt. Jako tím jsem myslel, že ne, že chci umřít, ale že chci vyhrát. Vylez, já ti ustřelím hlavu a jdu dál. Tak, protože nejdu dál, granát. Pane bože, už, no, konečně. Je pěkně udělaný, že on, když jde přes tu vodu, tak se tam brodí. To vypadá, jako kdyby kreslil úplně nějaký jiný grafik. Vzdušný granát, já jsem ho viděl, musím jít na druhou stranu. To jsem myslel, že trefím teda. Jsem to netrefil, ale to trefilo mě. No a ještě mám jako stíhat tady sbírat ty bonusy, jo. Jste se úplně zbláznili. On to přečil. To ale přestanu přežívat, mám takový pocit. Wow. No jo. Jo, kotrmelec. Tady mám ještě... Já jsem dolezu. A ještě to tady je? Tak dobrý, nic. Chtěl jsem to kritizovat, chtěl jsem si stěžovat. Že jen co dolezu za tu zábranu, tak už mi ji odbouchnou. Teď jsem si ji odbouch sám, no dobrý. Nechci to. By možná taky šlo zničit ten bombardér. Že na to nemám čas, zase tu korunu stromů jsem neoddělal. Nech mě aspoň chvíli klidu, abych si tady mohl vesele ničit prostředí. Jdu doprava. Zničil jsem tady nějakou... Já to nebudu ničit, nebudu, protože oni se za to můžou schovat, aniž by chtěli. A pak nebudou moc na mě střílet. Moje krycí taktika. Jsem to zamet pěkně. No, to byl ten házeč. Motal místo, aby rovnou hodil, tak tam půl hodiny motá, což teda nestih. Ale kdyby to hodil hned, měl by to větší úspěch. Jako třeba teď.
Kde jste? Nemáte posily nebo co? Střílím na prázdno. To má platit, ty zbytečně vystřelené kůlky. No tak úplně mi to nevadilo zase. No, dobrý. Vypadá nějak pomalu, ne? Co to je? To je nějaký zkažený nahoře, se mi zdá. Ta věž, co zajížděla do země. No, tamhle tady to vybuchovalo předtím. Takový hustý zábradlí a udělal jsem z toho řídký zábradlí. No, tady budeme jen samý. Potápěči, to je ještě horší než tamty potápěči. Tohle šlo taky zničit, tak to zničím tamto, tam mi to nebude nějak vadit. Ale tohle mi vadit bude. No tohle je jenom chaotický level na střílení. A hodně se tady objevujou přátelé ve vodě a střílej. Budu muset ničit ty tanky, to mi asi, aspoň si to myslím, já to nestíhám čekovat. To mi hodně přidá do té toho ukazatele, abych skončil ten level. No, skončím úplně jiným způsobem, ale. Bych tady měl aspoň nějakou bombu, která zamete všechno na obraze. Jak to, že žije? Když jsem to házel granát. Asi vedle. Zase otočím zpátky a než otočím zaměřovač, kam chci, tak už tam hned vylezli a střílej. No, ani netrefím. V obědu tím zaměřovačem krásně dokola kolem. To ještě to není konec. Musím se připojit, no, tak to už je asi moje poslední připojení. No, ještě by tam mohlo být jedno, ne? Tolik jsem jich nevyplejtval. Ale asi vyplejtvám. To ne, tohle není zábava. Jako mohlo by to být zábavný, kdyby mě furt něco nevyrušovalo. Tady v tom levelu. No ale já se přesunu z jedné strany úplně na druhou. A hned mě něco zabije. Nechte mě. Já nevím. Tady zbývá jenom tohleto. Jako kdyby to bylo dál ten nepřítel, ty střely lítaly pomalejš. Já měl normální zaměřování a mohl je i sestřelit, což tady jde. Ale absolutně na to nemůžu cílit, že chci sestřelit nějakou střelu. Tak by to šlo, ale tohle. No. Naštěstí po mně nestřílel, jak jsem to dal. A kdyby se rozhodl, že jo, tak to nedám. Tady toho bossa asi neuvidíme. Ale když tady nebudu blbnout a zabíjet ty věci. Ne, tady nebudu. Oni chodí před barákem. To bych si zničil. Budu tady hezky. Ty, co chodí před barákem, ty mě asi zabíjet nebudou. Tenhle mě zabíjet bude. Takže já teďka zkusím dělat cheaty a klidně tady 3 hodiny střílet do zdi. Hlavně, aby mě nezabili. Když se dostal co nejdál, no, takže to nejde. Takže nemá smysl zkoušet tady cheaty. Musím prostě všechny pokosit úplně normálně. No jasně, přiběhne a trefí mě do hlavy a ještě uteču doleva, uteču doprava a pak se vrátím do té jeho střely. Geniální plán. Já jdu pryč a tady nebudu. Au. To mi jde ještě hůř, než mi to šlo předtím, tady jsem snad předtím úplně nechcípne. Já si tady zničím sudy, ty jsou bezpečný, nic mi neudělají. A tohleto... A mi to snad nedává ani žádný pořádný postup. Když zničím tak velkou věc. Co to je za podvod? Vlastně, hned mi to vypal do šišky. Mám pocit, že mám poslední připojení tohleto. Pak už bude game over. Co asi nepřekonám tentokrát. Jako nedostanu se dál.
Kdyby to mohlo jít, ne, prosím. Že mě netrefíte z druhého konce. Když tady nechám tenhle ten barák. Buďte na mě hodný. To jsem netrefil, tak pojď zpátky, tak jsi hodnej. Svrátil, hezky nechal se zabít. No tak tady to vypadá dobře, že by takhle mohlo jít. Zabiju, ten se vrátí zpátky, zabiju. Ten tank mi tam trošku nesedí do toho, do té mojí strategie, ale... Snad by to mohlo fungovat. Vypadá, že jo, takže tohle bude v pohodě. Tohle jde očítovat. Jsou točáci. Zase. Tak. Takže tohle je očítovaný. A tady jsem skončil. 4 životy, tady snad nevyplejtvám. Zůstanu vlevo. Zkusím zase nějaký takovýhle cheat. Ježíš, tady je tenhle ten hnědák. Po něm. Zase hnědák. No, on je sice šedivej, ale já mu říkám hnědák. No, on mi střelil do té bariéry, ještě že to přežila. Přijde zase znova. No a teď jsem si to kvůli němu odbouch, protože jsem už se tam na něj připravoval. Tak pojď aspoň blíže, tě zabiju, tak. Tady bude chodit furt, to je mi jasný už. No, už je tady zase. No, utek. Jsem ho tak vyděsil. Ale ono to docela jde. Zase zdrhnul. A když ho vyděsím, když je ještě blízko u obrazu, tak zdrhne a vůbec tady neskouší na mě nic. Teďka to uvidíme znovu a tak je to. Jo, takže tohle už je taky v pohodě. No ono to nakonec půjde. Jenom najít ty taktiky v jednotlivých levelech. Jo, tady je tohleto s tou dírou v lodi. A to vám kašlu, žádnou díru vám tam kutat nebudu. Sakra. Nevím, jestli to byl chytrý nápad, nekutat tam díru. Asi nebyl. A musím jít na druhou stranu, ale to mi nepomůže, protože tady už jsou tyhle ty hnědáci, který jsou šediví. A ještě jsou tam dva. To nejde. Ale můžete po mně chtít tohleto. Já potřebuji zabít dřív, než začnu házet ty granáty, jenže oni jsou tam naroděný dva. Co já s ním mám, no, už třetí tam jde, no, a něco čtvrtýho mě zabil. A jdu doleva. Aha, nemusím furt mačkat. Stačí dělat kotrmelec a furt ho držet a on se kotrmelí furt. A na co já tady ještě nepřijdu? Nosítka, no, mě to zabilo, že jsem je chtěl zabít. Z toho by byly granáty, kruciál. Padni za obraz. No já se za tenhle level nedostanu. Je tohle to možný? No, tam by byl boss a pak by tam byla určitě nějaká džungle nebo něco takovýho. I když džungle už tam nějaká byla, no. Asi si to dám ještě jednou. Sice si ty taktiky nepamatuju a někde právě jako v tomhle levelu žádný podle mě ani nejsou. Ještě jednou naposled. Takže tady víme, tady je to 100% bezpečný tady na té straně. Já zničím barák. Pohne se to tím ukazatelem. Ani se to s ním nehne. Ani to s ním nehne, ale se mnou to hnulo do hrobu. Takže ty baráky tady vůbec nemá smysl. Ničit? Nic tady nemá smysl ničit. Ne, furt. Furt a furt. Tady chodí do kolečka, do kola.
jakmile ho nechám vylíst, tak tady opruzuje a opruzuje, až mě zabije. No. Nejhorší začátek, dva životy ztraceny. Takže, teďka druhý level, ten vypadá jak. To je taky úplně v pohodě, tady taky vůbec nemůžu umřít. Jako v prvním. Takže minus dva životy očekávám. Proč to ničím, když za to nic nemám, ani body, protože ty body z toho vypadnou, zmizejí po první sekundě. A já si je stejně ani nezbírám, protože když se připojím, tak mám stejně zase nula. Auto. Má smysl zabíjet auto? Možná. Něco tam přibylo, ale to bylo možná za vojáka. No, za vojáky to přibývá úplně nesmyslně rychle, takže jediný, co chci, je zabíjet vojáky a vojáky a vojáky. To je úplně nejlepší. Tak, tady to je horší, protože tady musím trefit, hodím tam 180 granátů na ty vrata, nejdřív musím najít zaměřovač, pak tímhletím šíleným zaměřováním to zaměřit, pak to odbouknout a pak ještě utíct. Tak, to se mi povedlo. A teď tady bude opruzovat tenhle ten hnědák, šedivej, a vrtulník. Nebudeš točit. Točení zakázáno. Jak to, že to střílel tam, kde jsem vůbec nebyl a kam jsem teprve chtěl jít? No, teď jsem si odprát k barák kvůli tobě. Vrtulník za to může? Ne. Tak já jsem nesmrtelný, když se kutálil. No nejsem, tak já nevím. Všechny moje taktiky tady berou za svý. Všechno, čemu jsem doposud věřil, se ukazuje jako lež. Ne. Jdu na druhou stranu, tam si počkám, až mě někdo zabije, tam se mi to líbí víc. Takový hezký místo na hrob, jasně, už mi to letí na hlavu, já to moc dobře viděl. Teď musím jít zase na druhou stranu. On mezi tím to tady natočí na mě. Už točí. Teď se mu to sestřel nad hlavou. Teď točí další, ale ten tomu to nevyšlo. To nedotočil. Nechal to roztočený. Milion vojáků sestřelit. Kde jste, sakra? Potřebuju další vojáky. Tohle nechci, tenhle je blbej. Zelený hezký, tak. A to on netočí ten voják, on se jenom zamotá, že jsem ho jako trefil. No tak teď tady nikdo není, když jsem na ně připravený. No tohle mělo být jednoduchý. Už říkám po druhý a pak jsem stejně umřel. Takže hlavně vojáky. Vojáky, všechny z vojáky sejmout. Okamžitě co nejdřív, aby tam okamžitě co nejdřív přišli další a je mohl zabít. Oni chodí i mezi úrovněma, teď jsem si toho všiml. To je zajímavé, že on je vzadu a přijde dopředu. Jsem nečekal, no, mi to zničil, takže další kulka půjde už do mý hlavy. Toho nahoře musím vždycky zabít, protože on jde nahoře, vypadá jako že nic. Pak vleze ke mně dolů a vystřelí přímo na mě. Teď to bude vidět, protože ho netrefím, ne, naštěstí jsem ho trefil. Tenhle tank tady furt zkouší, já jsem ho ani netrefil. Jdu pryč. Nevím, jestli to bylo chytrý. Tak, hotovo. Jdeme dál, dva životy, ty vado. Ne, nejdeme dál. No vlastně jdeme, ale nejdeme. Třeba na automatu tohle šlo dělat tak, že se mu to sestřelilo přímo z té střílny, tady to nejde. By to ani nedolítlo. Trefuju ho, asi ho netrefuju, když jsem moc nahoře. Nebo není poznat, jestli bliká nebo nebliká, nebo jestli vůbec má blikat. Hlavně, že už je po něm. Mám tři životy, neměl jsem dva náhodou. Snad ne. Takže tohle to je, ježišmarja, tenhle ten hrozný level, to nemám rád. Tady je ten nepřátelský potápěč vpravo, který někdy mě trefí do hlavy a někdy úplně mimo. A potom nahoře zase to jezero s tou ponorkou, ještě předtím je to horší.
když jsou tam ty potápěči náhodně. Takže tady se budu připojovat, to je mi jasný. Potřebuju všechny potápěče okamžitě sejmout. Ty on se objeví a hned ani nemíří. Hned střílí. Možná nemám být na kraji, možná mám být v prostředku, abych měl šanci utíct do jakýkoliv strany. Kdo to má vědět? Tak se objev. Teď jsem teda zariskoval. Po druhý. A já tady nechci čekat 300 hodin na to, až se tady objeví jeden potápěč. Já potřebuji trefovat všechny, abych to měl rychle za sebou. Teď jsem ani nekoukal. Kam dopadne ten granát, tam jsem tak odhadoval, že by mě to nemuselo trefit. Teď už by mohl vylézt, protože už dlouho tady nelez. Tak, vylezte někde tady. No dobrý, já jsem to přežil. No to bylo tohle, to je to jednodušší. Ten poslední je horší. Tak, tenhle ten divnou nakreslený. Kam to hodil ten granát? Vím, že ten druhý letí na mě, ale ten první letěl úplně mimo. Tak to jsem už čekal, že je po mně teda. Tak teďka mám život k dobru. Všechny vojáky sejmout. Tady ten buldozer nebo loď, nebo co to tady bylo, už to není. Už jsem to uklidil. Nechal jako nepořádek na pláži. To bylo auto, na to jsem nechtěl jet. Proto jsem se hned vrátil s tím zaměřovačem a hned tady samozřejmě někdo vylít a hned někdo jde po mně. Jsem si to málem sestřelil, tu hradbu, která je tam stejně k ničemu, protože ho tam tu nikdo nestřílí. A žiju. Teďka už bude to hnusný. To je zero. Ne, dobrý. Je to ještě asi dobrý. Takže na vojáky. Tady ten shooter zbytečnej. Auto tam nechám, to je úplně k ničemu. Třeba naopak, díky tomu, že ho tam nechám, tak tam jich pojede míň. Třeba tam nepojede hned tank. Pojede. Chci házet granáty. Úplně nejvíc by se mi líbilo. Vlastně asi nelíbilo házet granáty, takže přimáčknu jenom to druhý tlačítko k tomu. To bylo nejlepší, ale pak zase, když bych chtěl dělat... Vlastně ne, bylo by to nejlepší, no. Protože když chci dělat kotrmelec, tak nestřílim. Nebo střílim, ono to bez střílení vlastně asi nejde dělat kotrmelec. Teďka ho zabiju, no. Teďka vyleze zase tady zprava, že jo, auto. Ne, jo. Tak tohle je taky jednoduchý. Tady bude zase půl hodiny padat ta věž, když ji neodbouchnu já, ale odbouchne ji až konec levelu. Si hodil granát na hlavu. No, tentokrát, ale jo, teď už to vyhodil do vzduchu, ale nestihlo to dopadnout ke mně. Tak srovnáno se zemí a teďka, to bude tamto jezero hrozný plný potápěčů, který jsou metr nade mnou. No je ono, bohužel. No, tady mám zeď postavenou, že mám být jako tady, což je úplně nesmysl. Ten Varchant tady ten, co jsem vždycky takhle vyleze na ten roh a hodí po mně granát. Tady leze, pojď sem. Tak, teď jsem tě dostal. Jenže já nemám, no já jsem se, ani nestihl jsem se dostat od něj pryč, abych ho příště sejmul. No, teď jsem ho příště sejmul, ale nestihl jsem ho ani pořádně zaměřit, protože se ten zaměřovat, že jo? No. Je to zlý. Nebudu ho zaměřovat, potřebuji nejvíc vojáků trefit, takže nejvíc potápěčů. No, tady nemůžu. A hejbu tím zaměřovačem jenom když střílim. Nebo když běhám, tak no prostě je to hrozný. Já bych potřeboval zabít ty netopíry, už ani nevím, co to je, že jestli je to potápěč nebo netopír. No, teď bude ta ponorka, která by snad měla být v pohodě.
tom vyházet těch 13 granátů. Nebo to mám zkusit udělat bez toho. To budu litovat, ale zkusím to bez toho. Prvního bose jsem taky dal bez toho. Jak to, že teďka stojím a před chvílí jsem se... Já chci být dole, schovaný. On samozřejmě chcípnu. Je trapně. On si stoupne sám, když míří vejš. To ale asi nemá vliv snad. Já budu takhle skrčený, uvidíme. No jáu! Tak to ne. Tak. Já jsem to udělal rovnou a byl by klid. Ale tak musí se to vyzkoušet, no. Takže šetřit granáty se nevyplatí, tak. Tohle by mělo být v pohodě, že jo. Tady, jak jsem to dělal? Já nevím. Asi jsem zničil ten barák omylem a pak jsem je tady zabíjel jenom odsaď. Bych řekl, že tak to bylo. Ne, tak to nebylo. Bylo to nějak úplně jinak a už nevím jak a kdo ví, jestli vůbec nějak. Wow, tam přilítne, vypálí mi jednu a je po mně. Tak to mám asi... To mám asi dát. Jo, tady si pamatuju, že mi to nešlo. Že jsem tady začal ničit tenhle ten růžový sud, který je ve skutečnosti oranžovej. A k ničemu mi to nebylo, musel jsem prostě rychle všechny zabít, no. Tady ten taky vyběhne a hnedka mi prdne a naštěstí tam byla ještě bariéra. Už bych taky nepřežil. Jste normální. Tady někdo vyběhne. A tomu nevěřím, tak. No, už bude skoro konec. Hroznej level, tady nebyl klid. Teď ale tady budou dva klidy za sebou, mám takový pocit. Jo, to by mělo být v klidu. Jo, tady vylejzá ten vrchní, na kterýho mám dávat bacha. Tak. Že jsem tam mimochodem něco zničil. Ten barák můžu taky zničit, si myslím. Minule k tomu omylem došlo. A bylo by to možná jednodušší, kdybych ho zničil. To je parchant. Jak uhnul dolů. A díky tomu jsem netrefil toho ani toho nahoře. Ježíš, jsem se zamyslel a vůbec jsem netrefil toho vojáka dole. Velkýho. Utíkač. No je to. Ještě ty a je to. Tak. Takže tady, to už je ta loď. Myslím, že ne. Nebo jo? Je to u té lodi ten jeřáb? Není. No. Tohle by mě být taky v klidu. Vlastně úplně stejný. By to být nemohlo, protože tady je tenhle ten hnědák. Ale to bylo v klidu. Takže tohle by mělo být jaký v pohodě. Jenom nesmím nechat rozblbnout tady ty hnědáky. Oni pak nevědějí roupama co by. A nedají se sklidnit. A začnu házet ty granáty a to už pak mě tady odsaď vyplašej. No, mám větší zbraň a netrfím ani toho, kdo tam prochází. Půl metru vedle. No zase, tak čemu ta zbraně je pro boha? Když ani není účinnější pořádně, aspoň jsem to teda nepoznal nějak. Já jsem ho měl šoupnout rovnou za obraz, sakra, tohle toho. On taky tuhej, aspoň mi přidal nějaký body. Do toho ukazatele teda, půjdu teda vejš. No zase ho to netrfilo. No už tam šli s... nosítkama, měl jsem to na čas, mohl jsem do nich pálit. Bych si nazbíral nějaký granáty a teďka to bude zlý. Já můžu dělat víc děr. Jo, hnědáky musím trefit. Tak mám ještě chvíli klidu, tak já sejmu. Prčit jsem se chtěl, už jsem mačkal kotoulení. No, jen jsem si tady odprásk to, co mě tady chránilo, to bylo opravdu chytrý. No, co tady mám dělat?
Může mi to někdo vysvětlit? Nedá prostě tohleto stíhat, zaměřovat a ještě tady se vyhejbat. Vlastně, co nejde, tak nejde právě tohle. No. Snad se můžu připojit ještě? Můžu. Já nemám granáty, já se připojím a nemám granáty. 150 hně, šedivých mi sem dejte, jasně. Proč ne? Jednoho zabiju a hned už je tady další. Ježíš, tak snad to s těmahle životama ještě dojedu. Buď tady můžu nesmyslně trefovat šedivýho, nebo radši zabiju všechny ostatní. Tak tady už jsem nebyl. O, boss. Co to? On to tady nechal a odjela mu kabina, jo? Co to mělo znamenat? Mám granáty. Můžu ničit jednotlivý segmenty. Tak tohle si teda nepamatuju. Tohle asi vypadalo jinak na Amize nebo na automatech. A nebo jsem tady nikdy nebyl. Já mám dojem, že jelo normálně auto a za sebou mělo tady ty dělá. Ale co se dělo dál, to teda nevím. A tohle mi teda nic neříká. Přitom zatím ta hra byla docela podobná. Stačí, doufám, to takhle ničit. Nemusím tady ničit třeba tady tu modrou kabinu, která je tam furt doplňuje. Ničit to zkusím. Už nějak zrychluje, se mi zdá. On zrychluje, protože on je vyloží a pak jde sám. Já nevím, co tady mám dělat. Pomoc! Z nějakého důvodu on má modrou kabinu, aby se odlišil. Tím to nevypadá moc složitě a už je to tuhý. Jsem to dal, tak to byl jednoduchý boss. No teď nevím, jestli jsem měl střílet do té kabiny nebo do nich. Tak jak vypadá tohle? Tohle je nějaká džungle, jak jsem říkal. Potom je tam nějaký kostel. Potom nějaká brána. A potom nějaká věž. A co je tady za bose? Nějaký děla. Tak tady to bude konečná. Půjdu doleva. A budu zabíjet lidičky. Už to na mě letí. Takže jdu doprava, protože odsaď na mě hážou granáty. A já tady budu rovnou kuchat. Aby to vůbec na mě neskoušeli hodit. Na mě ale budou házet střelivo. Teď kosím různý věci, ani nechci, já se zaměřuji jenom na ty vojáky. No jo, už po mně střelil. Teď když to udělá znova, tak už se mu to povede. Ale ono se mu to možná nepovede, protože já už to dohraju, tak první level jsem dal. Teďka už určitě nemám připojení. Takže to byla džungle, ale teďka z džungle vylezu do nějaký pouště. Takový malinký človíčkové. Tam nevidím. Třeba daleko hled na ně. Ale je jich tam hodně. Padají jak mouchy. Zatím dobrý. Tenhle mi utek. Proběh. Neházejte granáty, buďte hodní. Umírejte, jak máte. Jak jsme si to domluvili, jak jsme si to nacvičili. Je vám to jasný? Pane bože, on to nepochopil, tenhle ten. Bude opakovat kurz. Tak aspoň zničím tady pár věcí. Tady mám vytečnou jakou bránu, tak. No ani jsem si neužil to, co tam všechno padá, protože musím jenom trefovat lidičky. Bylo by naopak lepší, kdybych vyhrával nebo dostával ten postup do dalšího levelu za to, že ničím věci a ne, že zabijem lidi. Ale zase tenhle ten šedák. Vyleze znova, já ho hnedka pošlu do háje. No tak vylez. Když na tebe čekám, tak nejdeš, co? On nejde. Teď. No, padej, tak.
má dost času snad, než půjde znova. Tenhle sud. Ještě tohle bych mohl trefit a teď půjde šedák. Tak, sakra, jak to, že se kotrmelil na druhou stranu. Tak, je po něm. Já jsem to s ním myslel dobře, mohl to přežít. No, i když nechtěl dělat to, co jsme si nacvičili. Jeho věc. Ještě přijde asi jeden, no už je tady. Tak a jdeme do dalšího. Já jsem si myslel, že spadne celá ta brána, ona nespadla. Tak to jsem si myslel, že spadne teda, ale akorát, že do ní bude potřeba hrozně moc střel. On vybouch jenom nějaký ten vrchní ochos. No tak tohle spadlo rychle, to bylo z nějakého schnilého dřeva. Ne? Asi vemu, když už je to tady takhle blízko u mě. Tak lidičky, pojďte mi do zaměřovače pěkně, neházejte mi granáty na hlavu, zatím jste hodný, tak se mi to líbí. Hnědáky nepotřebuju, nebo šedáky. Už jsem ho pomenoval jako hnědák, tak má smůlu. Ne, to byl nějaký netrefitelný. Cože, zničili mi bariéru, ale mě to nevadí. Tady jsem zase v bezpečí. Zase takový bezpečný level. Kde pak to jsem teďka? Sakra, já jsem u buse už. Mám nějaký granáty. Ty sem vyházím, abych tady udělal trošku bezpečno třeba, kdyby náhodou. Sakra. Všem nějaký divný části. To moc bezpečně nevypadalo teda. Troje střely barevný proti mně. Ale já ho zajmu. Nebudu tady v bezpečí teďka už, nebudu. To bych chtěl moc. A nebo jo. A to budu střílet takhle, abych to když tak rozstřelil, to co poletí na mě. Ale dobrý, to je lehký boss taky. Ráda. Tohle už si teda moc nepamatuju. Jestli jsem tady vůbec někdy na nějaký verzi byl. Level 5. Tak to je nějaká arabská poušť asi. Tamhle je nějaký skřítkův barák a na konci jsou nějaký nory a zase nějaký děla jako boss. No, tak tam už se ale asi opravdu nepodíváme. Tady jsou zábrany po celý šířce. Tak teď střílej úplně rychle. Jsem si myslel, že předtím stříleli rychle, ale tohleto teda... vrtulník, ne, ten mě tady bude opauzovat. Nebude, on nevystřelil tu střelu. Kde se tam vzal v prostředku člověk? Oni se tam vyrejvají jak krtci. No zase, on se tam vyreje. Z prostředka a hotovo. To je nějaká válečná taktika tohleto. Vyhrabat se uprostřed savany z písku. Rád si vemu, když jinak nedáte. Ne, já žiju. Já už jsem myslel, že jsem po smrti, že mě to trefilo do nohy. Tak už ten granát nebudu brát, sice ho mám skoro v kapse, ale nic nebude. Uf. Tak jako děsilo mě to, ale naštěstí jsem to dal. Tady budou padat baráky, ale to by asi neměli, protože tady mě to chrání. Já ho nebudu střílet. Budu střílet tady, jenže on do mě vystřelil. To není dobrý. Sakra! Tak teď už je vyřešeno. Tamhle ten vrtulník vypadá, že nějaký hodnější, protože on vždycky střílel tu salvu. Ale ještě jednu střelu, která šla přímo po mně. A teďka ji nestřílí, teď jenom tu salvu, která nejde přímo po mně. Že by to mohlo být v pohodě, když tady takhle budu kosit toho, který jsem právě netrefil. A tohle můžu ještě jako bonus vzít. Takže by mohlo být bezpečno. Nějaký bonusek, tak. Vylez ty dole. Tak, bonusek.
vylez ty dole. On jde. No, on úsek. Oni se nějak rozjeli. Se domluvili, že nebudou chodit stejně. Dobře, já tě sejmu, když to nebylo v plánu. Tak, jo, no, oni nechodí úplně synchronně. Ten dole je nějaký opožděný, ten chodí furt vždycky pozdějiš a pozdějiš. Takže tohle byl velký bezpečný. Teď tam bude ten, ta budova, ne, skřídková. S tím špičatým tím střechou. No jo. Tak co mě tady bude se opruzovat? Tady budou šediváci, neboli hnědáci. Od chvíle, kdy jsem si uvědomil, že jsou to šediváci, tak ne, ne, nic. Nebudu tady rozvíjet teorie uprostřed války. Vypadá to bezpečně, takže je to dobrý. A ještě nevím, co dělá tady to auto. Radši ho zabiju teda, no. I když mi nepřidá žádný bonus do dalšího levelu, ale no, docela je nějaký měkký. Co je? Ono je nějaký netrefitelný. Co to mělo znamenat? Tady sejmu tuhle tu chýši za to, že tady máte nesestřelitelný auta. A zase se tam vyhrabávají ze země. No, takových věcí tady jde zničit. No, škoda. Hlavně, že žiju. 12 granátů, 4 životy. Nějak je to tady bezpečný v té poušti. Tohle už je poslední level. No. Tohle už bezpečný nebude. Oni vylezli ze země a hned mě tady odpráskli. No, a teďka odprásknou už mě, ale až vylezou teď. To není dobrý, já budu se zdrhnout. Já zdrhám radši sem. Třeba tady to bude bezpečnější možná. Hněďák. Asi nebude. A víc po mně bude házet granát. Já jsem mu dokázal sestřelit, tyjo, tři šediví, najednou. Nebudu je tady zabíjet, já musím hlavně zabíjet všechny vojáky. A nejenom ty šediví, že mě ohrožujou. Že jinak se nedostanu dál a budu tady pořád zabíjet a budu pořád umírat. Tak. Takovou hromadu vojáků jsem zabil, to bylo správný. No, tenhle mi nedá ani postup do dalšího, jo, to radši zabiju zelenýho. Tak, a už je tady boss, A to není dobrý. No, tak já jsem jenom utíkal. Granáty. Udělal jsem tím vůbec něco. Jsem tam naházel 150 granátů. Se zdá, že ne. Tak to nevím teda. To bude horší. Možná jsem měl sestřelit tady ty hnědý věci. Oni sestřelej mě. A teprve až potom se pustí do těch... Jo, jedna bouchla. Já jsem taky bouch. Ještě jedno připojení. Jo, je tam připojení. Připojuju se. Teďka potřebuji sejmout tady toho. Sejmu jsem ho, teďka sejmu tohohle. Teď už by to mělo být bezpečný snad. To se mi nelíbí. Ale možná bych to přežil. Cože, oni tam vylezli noví. Tak to je podvod teda. To je maximální podvod. On mě nemůže trefit, on je blbej. Tak tamhle to už rozbíjet nebudu a teď ho tady rozsekám. Ono není poznat, jestli ho zraňuju nebo ne. By měl blikat aspoň, ne. Tak bych mohl takhle střílet sem, aby to na mě vůbec nelítalo. Když zničím tamhle ty levý dvě střílny, tak se tam zase objeví všechny, ne. To nechci. Ale počkat. Tamhle dole mi má nabíhat to enemy a to mi tady nenabíhá do prčic, tak já to musím. To musím dělat. To se tam objeví ještě aspoň dvakrát, ne. To není vůbec dneská věc, teda tohleto. Ale aspoň to umírá rychle. Jo, to půjde. A poslední.
Takže do toho prostředku vůbec nemusím střílet, to jsem tam vyházal všechny granáty úplně zbytečně. Hele, ono šlo zničit všechno zatím. Mě ani nenapadlo. O, že bych to dohrál. No jo. Zastavil jsem nepřátelský teroristy. A mám se vrátit na základnu, že dostanu další misi. Dostanu další misi, hraj to znova. Ani na tomhle obrázku nemám v obličeji. Takže já jsem to dohrál. Sice s připojováním, ale s omezeným připojováním. A game over, takže oni mě ani nepošlou znova, abych jel od začátku. No tak to jsem nečekal, že se mi to podaří teda. Už jsem to chtěl po prvním odehrání stopnout, ale pak jsem si řekl, ještě to dám. Ještě to zkusím a nakonec to vyšlo. Je to teda těžký, protože... Nevím, za prvý to ovládání. To je takový... No, že tím ovládám sám sebe vlastně a i ten zaměřovač, což je logický, ale chtělo by to nějak rozdělit, abych mohl ten... Protože já když chci střílet doprava, no, tak ono to jako jde, no. Protože když držím, tak střílím a hejbu zaměřovačem a nehejbu člověkem. Když nestřílím, tak hejbu člověkem. Takže ono se to dá takhle rozdělit. Ale to by ještě šlo. Nejhorší na tom je to zaměřování. Ten zaměřovač je prostě rozjíždějící. Já dám do strany, tady mám zaměřovač, dám do strany a on... A pak se rozjede. A ještě ke všemu takovým divným způsobem, že někdy je to rozjíždění takový jako normální, že se to ještě dá. A někdy to trvá strašně dlouho, třeba třikrát tak díl. Nevím, na čem to závisí, jestli když mám jinou zbraň, když mám tu velkou, což je další věc, ty zbraně. Na automatech, když si vemu jinou zbraň, tak to prostě kácí všechno jako blázen. A tady, když si vemu, tak podle mě, mě to připadalo, že to má úplně stejný účinek jako ta základní zbraň. Takže nevím, k čemu to má být. Navíc hrozná nevýhoda je, že když tam něco vypadne, ať už bonus, tam vypadávají vlastně jenom ty hvězdičky, což jsou body, potom granáty a potom ty zbraně. A strašně rychle to zmizí, takže když potom hned nejdu, tak mám smůlu. Vyhejbat se můžu těm střelám maximálně tak, že dělám kotrmelce, anebo nebo takový ty skoky. Což vypadá ale, že ono to tak trochu čítuje, že nejenom, že i když ta střela by mě už dávno zabila, ale zrovna dělám kotrmelec nebo ten skok, tak mě to nezabije. Ale i tak to není stoprocentní, protože někdy mě to stejně zabilo. Tak asi, když ta střela je až úplně dole u obrazu, tak mě to možná zabije tak jako tak. Když to normálně, když mám takhle člověka a trefí mě to tady do hlavy, tak mě to zabije. A když jsem v kotrmelci, tak mě to zabije až někde tady. Podle mě mi to tak přišlo. Takže díky tomu se tomu dá dost vyhejbat. A super, nebo super, jako... Asi bych neřekl super, ale je dobrý, že jsou tam... Podle mě jsou to spíš nedokonalosti té hry, se kterýma nepočítali. A to je to, že v některých těch levelech, na některých místech, jsem absolutně v bezpečí a nic se mi tam nemůže stát. Možná taky díky tomu, že trefu určitý nepřátelé. A díky tomu jsem v klidu. Ale pak jsou tam zase levely, kde žádný takový místo není. A je to ještě přímo úplně jako opak, že tam je nebezpečno všude. Ani nestihnu, když někam uteču a teď chci posunout ten zaměřovač někam a něco trefit, tak ani nemůžu, protože už hned musím utíkat zase pryč. Takže díky tomuhle jsem si myslel, že to se prostě nedá. Ale pak, když jsem začal hodně používat ty kotrmelce, začal jsem nacházet ty skrytý nebo slepý místa hry, kde mě nemůžou trefit. A nic mi tam nehrozí. Hlavně, když teda nic na mě nehází granáty, což šlo třeba eliminovat, myslím, v tom třetím levelu, takže jsem tam zničil vrata, ze kterých pořád lezli ty granátníci. Když jsem je zničil, tak už tam nelezli, takže to bylo o to jednodušší. Takže na tohle je potřeba si dát pozor. A potom ten hnědák, který je ve skutečnosti šedivý, tam přijde a začne tam točit granátem a hodí mi ho na hlavu.
což je blbý, protože on má velkou životnost. Asi 3x ho musím trefit nebo složit, aby konečně umřel. A když to neudělám, vykašlu se na něj, tak tam přijde další a budou tam 2 nebo 3, nebo myslím, že tam byly i 4 najednou dokonce. Tak to se potom už vůbec nedá. Takže tenhle je potřeba udržovat pryč z toho obrazu mrtvýho. I když do něj střílím, tak mi to vůbec neposouvá ten ukazatel do dalšího levelu. Takže je to takový naprd, že ho musím zabíjet, ale k ničemu mi to není, jenom proto, abych přežil a mohu zabíjet dalšího. Ale někdy se dalo taky využít to, že když on chodí furt z jedné strany a nic dalšího mě tam nevraždilo zrovna, tak jsem mohl být připravený, střílet do toho místa a on když tam vlez a hned schytal kulku, tak se odkutálo za obraz a už byl v tahu. Už jsem ho nemusel zabíjet. Takže takhle se dalo eliminovat taky. No ale pak, když jsem byl tam u těch lodí a tam byly 2, protože jsem byl na druhé straně, oni chodili zprava, já jsem byl nalevo. No a pak, když už tam byly 2, tak už jsem je nestíhal zabíjet, protože do jednoho střílím a ten druhý po mě hází granáty a mezi tím ještě všichni ostatní do mě střílejí, takže to se nedalo. A když jsem konečně jednou kuchnul, tak tam přišel hned zase už druhý, že to trvalo. Takže jakmile se nechají takhle rozblbnout, tak je to pak o to těžší. Ještě to byl takový level, kde nebylo nikdy žádný místo, kde bych mohl být v klidu, všude po mě stříleli. Co se mi líbilo na začátku, že oni sice stříleli rychle, ale ty nepřátelé všechny po mně, nebo jako docela rychle bych řekl, ale nestřílejí všichni přímo na mě. Když jsou daleko, tak střílejí tak jako šikmo ke mně, ale nedoletí to ke mně. Ale někdy, i když jsou přímo nade mnou a krásně by mě trefili, tak střílejí do strany úplně šikmo mimo. To se mi líbilo, že jsou takový jako trošku blbí, že mě to hned nezabije. No jenže mě to vyškolilo v těch pozdějších levelech, kde byli i takoví navíc, který se tam opravdu objeví a hned mě trefí do hlavy. A to se snad ani nedalo uhnout. A ještě tam byli takový potápěči, který vylezou, střelají si úplně mimo, tak si říkám, aha, ten je blbej, takže tady v pohodě můžu bejt. No a když on vyleze po třetí, tak najednou nestřelí úplně mimo, ale přímo na mě. Tak to nebylo dobrý. A hlavně oni jsou docela dost blízko a těžko se na to reaguje, když oni vystřelejí, tak honem rychle někam zdrhnout a tam je další a taky vystřelí rovnou na mě. A ta cesta té kulky od něj ke mně je strašně krátká, takže se na to dá blbě reagovat. Ale aspoň všichni nestřílejí po mně úplně přesně, takže aspoň tak se to dá. Zajímavé bylo, že někde lítal ten vrtulník, který vždycky to tam pokropil, tak jako v prostředku trošku směrem ke mně. A potom ještě po mně vystřelil kulku, která letěla přímo na mě, takže jsem stejně musel zdrhnout. Ale ke konci hry už to nedělal. On to tam jenom pokropil a tu kulku po mně nevystřelil. Takže to bylo vlastně lehčí o tu jednu kulku, která právě letěla přímo na mě. Takže jsem to vůbec nemusel všímat, když jsem byl zrovna v nějakém levelu, kde stačilo být úplně na kraji, kosit si tam nějaký 3 vojáky furt dokola a nikdo mi vlastně nic neudělal. Nikdo po mně neházel granát a ten vrtulník, když tam přiletěl, jak jsem se toho děsil, že mě zase vyžene pryč, tak mě taky nevyhnal. Takže nakonec to bylo fajn. Je tam parádní věc, že se tam dá ničit to prostředí. To je super. Bohužel ta největší nevýhoda tohohle všeho je, že je to tam úplně naprd a vlastně ke škodě. Protože já, když se chci dostat dál, tak musím zabíjet ty vojáky. Ty dávají ten postup do dalšího levelu. Ani budovy, ani nepřátelská technika jako auta, letadla, vrtulníky a všechno, to mi nedává bonus. Takže, a i kdyby dávalo, tak je to, muselo by to dávat nějaký velký kus, aby to mělo smysl, že 30 minut tam budu střílet do nějakého tanku, aby mi to dalo to samé, jako když jednou pifnu do vojáka. To je nesmysl. Takže to je škoda, že je to takhle udělané. Protože ke konci tam byla spousta věcí na zničení. Já jsem neměl žádnou motivaci to zničit. Naopak, ještě jsem si tam nechával ty baráky na schvál, aby blokovali i ty nepřátelé, což je mimochodem dobrý. Že i ty nepřátelé to blokovalo a někde třeba v prostřed levelu té úrovně byla nějaká zábrana, kterou já jsem mohl zničit, ale ten voják, když do ní střelil a chtěl jí prostřelit, tak ji neprostřelil. A tak ji buď zničil, anebo mu to zablokovalo tu střelu. Že to prostředí hrálo i proti ním, takže to je super. To jsem si nevšiml na těch ostatních verzích. No takže mně by se víc líbilo, kdyby cílem bylo zničit všechno to
Nebo všechno, možná i všechno by to bylo lepší, nebo aspoň většinu těch věcí, těch budov, co se efektně zničejí a změnějí to prostředí, protože to je zajímavý. No, ale takhle ke konci jsem se na to už úplně vykašlal, pokud jsem neměl zrovna čas a nebyl v nějakém bezpečném místě a jenom jsem kosil dokola ty vojáky a co nejrychleji jsem je chtěl zkosit, abych už šel dál. No a na konci všechno spadne, ale už je k ničemu. No a bourá to jenom kvůli bodům, možná za ty body jsem si nestihl všimnout, bych dostal život. Tak jako asi, jestli to tak je, že za body dostanu život, tak dobrý. Ale stejně je to taková škoda, podle mě. Jenom tam kosit vojáky, když lepší by bylo kosit ty budovy, no, když už je to tak pěkně udělané. No tak to je asi všechno, Kabal, no. Dobrá hra. Tady ta verze je taková docela odlišná, bych řekl. Jako je tam to samý, co je ve ostatních hrách, ale je jednodušší teda, ačkoliv mi přišla těžká, než třeba na automatech, bych řekl, protože tam jsem, i když, nebo na Amize taky, ale tam jsem nenašel žádný to slepý místo, já jsem to asi nikdy takhle dlouho nikdy nehrál, takže možná tam jsou, ale na automatech pochybuju tam vůbec. Ale i tak, docela fajn. Až na ty levely, kde člověk si nemůže stoupnout nikam, no. Kde by ho nemohli zabít, nebo aspoň chvíli by tam měl klid. Tam jsem opravdu někdy měl pocit, že rychle musím zahodit veškerou taktiku a jenom zabíjet vojáky, zabíjet co nejrychlejš. Trošku se snažit někde vyhnout, ale stejně vím, že umřu. Jenom abych se dostal dál do nějakého levelu, kde už může být trochu klidu. No a co já tomu dám za hodnocení? To by mě teda opravdu zajímalo, protože proč mi to tady neukáže hru, ať aspoň něco vidím ještě. No, No, asi průměrno. Protože není to hra, na kterou bych si chtěl ještě znova zahrát, že bych se na ní hrozně těšil. Tak nemůžu dát super. Odpad to samozřejmě není. Taková lepší průměrná hra, bych řekl. Ale to nemám takový hodnocení, takže dávám průměr. To asi tak. Tak jo. Takže vypínám a jdu losovat hru na příště. Takže to tady zapnu. Sebe odnesu pryč. Takhle to nejde, ještě do toho musím kliknout. Tak. Tady to vymažu. A jo, platformy si vemu. Tak a příště budu hrát z platformy jménem SNES, takže to bude určitě nějaká barevnější hra. Ten má přece jenom lepší výkon. SNESisko. Kolik máme na SNESu her? 429. Tak to jsem zvědavý. A bude to hra Blazon. Nebo Bla Zeon. Zion. No prostě nějaká blábol Zeon. Neon Zeon. No myslím si, že je to střílečka, letadlovka. To je asi všechno. No, podíváme se na náhradníky, kdyby to náhodou nevím, co bylo. Super Peng, to samozřejmě znám. Pandulák střílí harpunu do vzduchu a rozpůlí tam bubliny. Napůl, ještě napůl a pak je teprve zničí. A Super Peng je, myslím, druhý díl. Normální díl, první je asi Peng. Jenom. No a druhý náhradník je Popeye Ijiwaru Mayosea Hakno Maki. Takže to první slovo znám. Pepek. Jestli je to ono, těžko říct. Ale na to určitě nedojde, protože tenhle Blazeon je určitě letadlovka, kterou budu určitě hrát. A tady se můžete podívat na seznam videí i na různé odměny, které si můžete pořídit.
A příště si dáme Blazeon. Jak se tohle to může číst? Blazeon. Blay, no to není dobrá hra teda. Dobrý název, no nevadí. Uvidíme, co to bude. Já sázím na letadlovku, takže sice to může být úplně cokoliv, jenom mám takový tušení, takže uvidíme. Už asi daleko nedostanu. A zase na druhou stranu je to na SNESu, tam to nemusí být tak těžké jako třeba na arkádách. Budu se tam moc určitě možná připojit, no. Jestli to nebudou třeba piškvorky nebo něco úplně jiného, uvidíme. Blazeon. Zajímavý název.